Dobrý den, tématem dnešní odpovědny je alkohol, opět alkohol. A tentokrát to téma je trošičku jiné. Alkohol po 40. V čem je to jiné? Tak ačkoliv možná na první pohled vám ta otázka zní trošku zvláštně, proč by mělo být pití alkoholu po 40 jiné než před 40, tak vědecké studie opravdu potvrzují to, že po té 40 je to přeci jenom trošičku jiné. Zaprvé týká se to spotřeby a frekvence pití. Když je nám těch 18, 20, 25, tak jsou to spíše takové ty nárazovky, kdy se jde někam zapařit a tam se vypije obrovský bolus alkoholu, pak se z toho všichni léčí. Ale po té 40 to je už takové dost často rituální pití spojené nějakým způsobem s relaxem, odříznutím se od těch běžných denních starostí a prostě tu jednu, dvě, tři skleničky každý den v současné době pije celá řada z nás. No a právě po 40 dochází i k určitým změnám, kdy se s tím alkoholem pereme o trošku hůře. První věc je to, že se nám dle mnoha odborníků trošku zmenšují orgány a samozřejmě orgány, které se podílí na metabolizaci alkoholu. To znamená především játra. A díky tomu se s alkoholem pereme o něco déle. A druhá věc, proč vlastně nás ten alkohol jaksi trápí o trošku déle než v těch 20 letech. Vzpomeňte si, vy, kterým je 40 a více, že ty kocoviny přece jenom v těch 20 byly trošku jednodušší, že po té 40 se z toho hrabeme kolikrát až těch 24 hodin, než je nám tak, jak nám bylo předtím, než jsme se trošku víc opili. Tak tím druhým faktorem je to, že čím jsme starší, tím více jsme dehydrovaní, to znamená, ten alkohol v té naší krvi je přece jenom trošku koncentrovanější, tudíž i jeho odbourávání probíhá delší dobu. Takže oba dva tyto aspekty přispívají k tomu, že po té 40 se s těmi následky alkoholu pereme o trochu více než v tom bujarém věku. No ale není to jenom samozřejmě tohle. Je tady i celá řada dalších negativních efektů, které nás zasahují, ať už nám je, kolik nám je. A to je především vliv na naši psychiku, kdy je prokázáno, že pravidelná konzumace, byť se nám zdá, že v době, kdy se napijeme, tak jsme takový jako rozjaření, jsme mnohem silnější, v uvozovkách sebevědomější. Já se jenom obávám, že to tam spíš bublá naše ego, které už ten rozum trošku nebrzdí. Ale z hlediska dlouhodobého spíš konzumace alkoholu vede spíš takým těm úzkostným a depresivním stavům, takže potřebujeme stále větší a častější konzumaci, aby jsme se z toho dostávali. A i vlastně konzumace alkoholu narušuje náš spánek a to samozřejmě na naši psychiku má velmi neblahý vliv. Dalším problémem jsou kardiovaskulární onemocnění, kdy sice ten francouzský paradox říká, že vlastně ta sklenička toho červeného vína denně nám, nebo respektive působí preventivně proti vzniku kardiovaskulárních onemocnění. Pravděpodobně to způsobuje resveratrol, který je přítomen v tom červeném víně, které ale je potřeba, aby vyrůstalo v hodně drsných podmínkách, aby toho resveratrolu tam bylo co možná největší množství. Ale ono se to ukazuje, že to funguje pouze u lidí, kteří jsou zdraví. Tam skutečně může to malé množství alkoholu fungovat preventivně. V případě, že už tam nějaký problém s kardiovaskulárním systémem je, tak i to malé množství alkoholu naopak tu situaci může začít výrazně zhoršovat. A výrazně stoupá i riziko takových těch náhlých mozkových příhod. Zároveň jsem četl, a už jsme to řešili i v otázce slivovice, k vyjádření našich odborníků, kteří říkali, že střídmá konzumace alkoholu, což je taková ta jedna až dvě jednotky denně, jedna jednotka u žen, dvě jednotky u mužů, nás sice možná ochrání před návštěvou kardiologické ambulance, za to výrazně zvýší riziko návštěvy onkologické ambulance, protože vlastně spojení mezi alkoholem a některými typy onkologických onemocnění tady je. Dalším problémem jsou játra. Játra jsou, nebo respektive onemocnění jater,
je jeden z obrovských fenoménů. Ví se, že od 70. let narostl počet jaterních onemocnění zhruba o 400%, alespoň tedy ve Spojených státech. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že Česká republika se neustále v rámci nezdravého životního stylu a konzumace alkoholu umisťuje na předních příčkách celosvětově, že na tom nebudeme nějak zásadně jinak. No a ono to není jenom o tom, že se nám množí vlastně ta onemocnění jater z hlediska konzumace alkoholu, ale i z hlediska nebo i díky našemu životnímu stylu. A když sečteme blbej životní styl, plus k tomu přihodíme trochu alkoholu, tak je jasné, že ta játra trpí výrazně více. Takže už jenom v momentě, kdy se vám objeví problém s játry, je potřeba okamžitě s alkoholem přestat. No a tak bychom asi mohli ještě pokračovat dál ve výčtu nějakých dalších problémů, které tam jsou. Takže když to potrhneme, sečteme, po 40 bychom se měli trošičku zamyslet nad tím, jestli skutečně je nezbytně nutné relaxovat nebo vypínat se od běžných starostí pitím alkoholu, nebo zda bychom nenašli nějaký jiný rituál, který nám pomůže se přenést z toho zátěžového dne, z toho ke startu připravit pozor, do toho relaxačního módu. A zároveň se i zamyslet nad tím, co vlastně alkohol nám může z hlediska našeho zdraví přinést pozitivního a negativního. Ukazuje se, že ta pozitiva konzumace alkoholu nejsou vlastně téměř vůbec žádná, za to těch negativ je čím dál tím více. Takže doporučuji zvážit, zda ten alkohol je nutný a v jaké míře, a uvědomit si i to, že po 60. až 70. ten trend, co se týče odbourávání alkoholu a zdravotních problémů, nabere forsáž.